Teď půjdu na ty licence, na kterých jsem se připravoval naposledy. To bude teda těžký, možná to budou jenom licence tady v tom videu. Tak já tady mám to akorát tu první, takže dáme si druhou, půjdu to postupně. Tady je blbý, že se musí jet celý to kolo. A ani nevím, jestli jenom jedno, možná dvě dokonce. Takže je tam hrozně moc míst na to udělat chybu, kdežto když se hrály ty předchozí, tak tam to byla jedna zatáčka, když to člověk zkazil, tak jel znova a hotovo. Jenom tu jednu zatáčku. A tady... No, počkat. No, Viper, nebo co? Ale tady jsem teda zvědavý, jestli mi to dovolí bourat do zdí. Myslím, že jo, ale nesmím do trávy. Ani jsem se nepodíval na čas, jaký potřebuju, ale ono je to jedno, že jo. Stejně jedu na plný pecky. Aha, tak mi to nedovolí takhle mlátit do zdi. To je horší teda. Já to jinak neumím. Je tady někde ten čas? Techniky vyžadujou celý kolo. Limit je 1 minuta 30 sekund. Možná by mi taky pomohlo, kdybych použil manuální řazení. To někdy je výhoda. Člověk řadí líp než ten počítač, protože někdy řadí blbě. Jako řadí dobře, ale vzhledem k té situaci, kde zrovna s tím autem jsem, tak bych třeba chtěl zařadit jinak, nebo nechtěl zařadit. Je to pak lepší. No to je to, já nevím, teda já to tady nezvládnu bez toho bourání. A když jo, tak přijedu pozdě, no, teď už vidím, jak jsem pomalej teď. No, nevím, nevím teda. Uvidím. Jestli vůbec dojedu, se mi taky moc nezdá, že by byla velká pravděpodobnost. Navíc tady dávají takový ty malý trávníky, do kterých zajedu kolem. I když to by nemělo vadit zase, že jo? Já musím do trávy zajet čtyřma kolama, aby to vadilo, myslím. A tady bude ta hnusná zatáčka a tuhle tu nesnáším. No, ale už jsem minus 150 hodin. To není vůbec možný. A já budu rád, když dojedu. To je takový zkušební zatím, jo. Že možná celý let's play bude jenom tahle ta tráť. Jo. Je taky možný. 1,30 říkali. No a ještě nevidím ani diskety. 28, 29. No, diskety na silnici. No, 30. No, 3 sekundy zpoždění, no. Sakra, kde to naberu? To musím projet tu blbou zatáčku hrozně rychle. No. To vůbec neumím, tam jsem vždycky končil. To mě měli nejdřív naučit a pak mě pustit do těch závodů, ne? A ne, že až když už všechno vyhraju, tak teprve neuděláš licenci. Tady rozhodně nechci dávat ruční řazení, to by bylo ještě. To bych nedojel. Na normální závod ještě bych to pochopil, ale na licenci to už. Počkat. Musím na to takticky. Tady mi to dovolilo bourat, takže tady nebudu vůbec brzdit. Třeba jsem jenom nějak blbě moc naboural, ale no, to půjde. Kdybych si potřeboval poštelovat auto, tady bych asi ale brzdit trošku měl. Bych jel trošku lidsky. Tady nevím, tady nebudu brzdit. Tak jsem měl. To byla chyba. To bude problém, sakra. Já si chci poštelovat auto. Tady mi nic nedovolí, mi dají roštelovaný auto a dělej, no. Dělej rekordy. To bude komplikace. A nejhorší, že když se mi povede pak něco projet, tak to zkazím hned zatím. Kde jsem to nikdy neskazil. Já ani nevím, jestli jsem to Gran Turismo dohrál někdy, ale asi jo, když si pamatuju, že jsem jezdil ty dlouhý tratě na 100 kol. Ale to jsem mohl jet třeba ve dvojce.
Takže asi určitě jsem to dohrál. Navíc jsem měl nejdřív jenom tu jedničku, tak jsem ji dohrál. Jsem ji hrál, jak to šlo, takže... Těžko bych se zaseknul na téhle licenci, ale když budu jezdit takhle blbě, tak se na ní asi zaseknu. No ale taky neznamenalo, že jsem to dojel hned, jo. Jsem to hrál asi tak 10 dní v kuse, abych tu licenci udělal. Ježiš, a teď bych ji chtěl dojet hned. Čekat, trošku pololidsky bych to měl dojet, projet. No nevím, jestli se tomu dá říct pololidsky. No a teď tady budou ty hnusné zatáčky někde. To na to vůbec nevím jak. Ale docela takhle by to šlo, jo. Trošku jsem to omlátil sem tam, ale myslím, že úplně špatný to nebylo. Rozhodně lepší než předtím. 10 sekund. Ne, to je málo. To by na to musel pořádně šlápnout. Jedna... Konec, a je to blbě. A byl jsem rychlejší, no. Už jenom 2 sekundy mi zbývají. Sakra. No a kde jsem to mohl projet blbě? Ta zatáčka to je jasný, ale to nevím, jak projet líp. A že bych tam ušetřil 2 sekundy, to teda nevím. Já bych zkusil to manuální řazení. To dopadne blbě, to budu muset mít jedno oko na otáčky uměru. A nebo ucho aspoň. Protože tam jsem si všiml jednoho momentu, kde bych právě neřadil už další rychlost. Tam bych to přetočil. Zkusím to příště. Au, to bude bolet. No jo, já to věděl. Ale přesto jsem to chtěl zkusit. No, tak teď si dáme srandu. Já nevím ani čím se řadí tímhle, ze spodním. To bude zlý, to bude zlý. Uvidíme, jestli to budu zvládat podle zvuku. Teď to narvu do té zdi, kde nechci. Podřazování bude horší, to nemám naposlouchaný. A teď jsem koukal na otáčko měrno, takhle to dopadá přesně. Ne, to se musí naučit na ucho. No, ale nepamatuju si teda, že bych moc jezdil s manuálem. Připrazdil jsem, aniž bych takhle chtěl. No, co za to vyšlo. No, uvidíme, co se bude dít. Teď už jsem tady, jo. Ne, teď už mi to tak hezky šlo. Skoro jsem i dojel do cíle. Aspoň bych viděl nějaký čas, teďka asi neuvidím nic. No, 10 sekund teďka v zatáčce. Přetočím to. No, nevím, jestli to bude lepší, no, to sice jako vypadá. No, 6 sekund. Ztráta. No, zkusím to ještě jednou. Tentokrát jenom podle ucha, nebudu vůbec koukat na otáčkoměr. Jako kdy přeřadit, to bych věděl, ale kdy podřadit, to bude horší. Ještě zkombinovat plyn a řazení. V zatáčce to, kdybych nekecal a řadil radši. Potřeba. Nějaký mezičasy, abych viděl, jestli jsem lepší nebo ne. Stejně jsem musel kouknout na ten otáčkoměr. Jsem to přetočil, ještě to mi nevyskočil motor z kapoty.
je to rozhodně úplně jiná jízda. No. A někdy to člověk využije. No takhle se to nedá projíždět přece, co to je tohleto. No, podřadím až na jedničku. Ale čekat. Kolik je ten čas? Není to tak špatný. Na to, že jsem tam dělal takový opičárny. Jenom sekunda. Hele, ono to půjde. Kdybych projel líp tu zatáčku, to esíčko, třeba pomalejš, tam to chce prostě víc přibrzdit a jenom udělat takový ňou a ne tam mlátit sebou sem tam. Tak by to mohlo klapnout. A kdybych třeba zařadil tady na začátku dvojku včas, že jo, a nevykecával se tady. Ne, že by to udělalo takový rozdíl teda. Musím se pekelně soustředit. Musím se prostě to naučit, no tak teď je to úplně blbě. Projíždět bez toho bourání. A furt jsem zvyklý na, tu, na tenhle ten styl. Nebych měl podřadit, vyskočí mi motor, ale díky tomu přibrzdím. A zároveň furt jedu. Tady taky. Nevím, co se děje, ale jedu. Tady jsem se zpozdil. A teď to bude. Pomalu projet. To prostě pomalu nejde. Ale mám stejný čas jako předtím, se mi zdá. Spíš horší. Diskety, kde jste? 27, 28, 29, konec a sakra. Mám lepší čas, já se zlepšuju a vypadá to hrůzně teda to, ta jízda. To snad není pravda. Kdybych před tím esíčkem víc zabrzdil, ještě víc a jenom to tak jako prosvištěl, tak to by stačilo snad. Já tam vždycky tak blbnu. Ne, já jsem si dal automatiku, na to jsem úplně váji. A nechci exit. No, tak to zkusím jednou na automatiku a teď s automatikou tam zkusím přibrzdit. Abych viděl, aby mě nerušilo řazení, jak moc můžu přibrzdit. Jestli to bude mít nějaký vliv. Myslím si, že tady s tou automatikou ale zajedu mnohem horší čas. Zkusím je tak jako správně, jak se má. A to se asi nemá jezdit jak lesmikem. Má se prostě přibrzdit a projet to normálně. Já tam vlítnu jako blázen, pak jedu smykem a to mě zbržďuje všechno. No, třeba takhle nějak bez toho kontaktu by to mělo být. Tak a teďka uvidím tu zatáčku. Hodně brzdit potřebuji. Hodně brzdit. Tady na přechodu jsem začal brzdit. Jo, docela to šlo. Akorát nevím, jaký budu mít čas. No. Ale takhle, kdybych to projel, tak bych byl asi spokojený. No, takže tohle je klasický automatový čas, že jo, s automatikou. Sekunda navíc, no, možná i s tou automatikou by to šlo. No. Ale s manuálem mi to šlo líp, ku podivu.
uvidím, jestli jsem to zase nezapomněl. Nedotýkej se tý zdi, jak chci jet úplně perfektně. Jsem udělal na schvál, abych takhle zbrzdil a nedotknul se. Už teď zase vymýšlím nové věci, no. Ale třeba jsem to projel rychlejš, nevím, no. Kdyby mi to tady ukázalo mezičas, který mi to možná někde ukazuje, já ho nevidím. Tak. Vyskočí mi sice motor, ale nevadí. Hlavně, že nepoužiju brzdy, že jo, to je důležitý. Tak tohle bylo blbý, že jsem se tady takhle zapích. Ztráta. No, teďka to bržděníčko. Si tady jedu jak na výlet ve městě. O, kdybych tady nenaboural, tak to byl úplně perfektní průjezd. To vyneslo, ale blbej čas. Jo, ale to půjde. Tak 2 sekundy. A to bych asi nenabral, když bych tam... Takže už mám taktiku. Kdybych tam nenaboural, tak by mi to nepomohlo. Mám taktiku jet jako blázen a tady pořádně zabrzdit. Tady ta čistá jízda je na prd. To je pro lamy. Plný kotel do zatáčky, maximálně trošku pustit plyn. Nic mě nezajímá, ale mě to nenarvat čelně, aby mě nediskvalifikovali. Prčic, teď jsem se tady přidřel, no tak to mi to prohrálo teď. Přetočíme motor. No, teď jsem to prohrál hezky. Přetočíme motor. No, jsem moc hezky neprojel teda. Ale aspoň ne úplně pomalu. No a teďka se ukáže zase. Já jsem začal brzdit pomalu. Pozdě teda. Ale dobrý podle mě. Podle mě i tak jsem to projel dobře. Čas asi blbej, no. Asi jsem to zkazil v té poslední zatáčce. 5 sekund, hele, to by možná mohlo být 8, 9. Dal jsem to. Ohoho. Uf. Je to tam. Bronz. No, chtěl bych to vidět na zlato teda. Zapíšeme. Tak. No a že by mi ukázali, kolik, jaký čas je potřeba na to. Rekordy si dám. Na zlato. 1.26 se zbláznili. On bych chtěl vidět, ukažte mi to. Co? A jo, to mají určitě volant. Já mám nevýhodu, takže rychle na další. Tak jak dlouho mi to trvalo? 20 minut. To jde. Jedna část licence. Asi bych si to měl hned uložit, jo. Teď nádou vypnou proud. A to by mi vlastně nevadilo, mám záložní zdroj. Jestli to budu jezdit znova. A to nevypnou, proč by vypínali proud. Dáme si toto. Grand Valley Time Trial. To bude konečně aspoň tam vidět něco, nebude to pod mě, doufám. Jo. Jenže tam bude zase všude ta tráva. Ještě tohleto auto mi dají, kolik to si... Limit je 2 minuty a 3 sekundy. Já si dám radši automatiku teďka. Tak jako na poznání. 2 minuty, 3 sekundy.
tak jsem na to zvědavý. Tady skončím hned. Tady, jo, tady už to známe, jako bych to neřekl. No. Takže znova. Ježišmarja, já jsem se zamyslel. Hraju si tady s otáčkou měrem. Ono už se hraje. Jestli znova vyletím. No. Ne. Tak zase na druhou stranu. Moment. Hned jsem zpátky. Já si to jenom na chvíli pauznu. Jsem zpátky. Myslím si, že tohle bude těžší než předtím. Čekat, odpouznul jsem to, jo, vypadá, že jo. Tady mě oddělá už, ale zase je to lepší, než kdyby tato zatáčka byla až na konci. Ona tam je taky, že jo, akorát, že... Ne, není. No, dobrý. Ach jo, to mi nepomůže. 2 minuty, 3 sekundy. Do 2 minut, když budu v cíli, jak to bude v pohodě. Ale třeba s tím počítají, že tady pojedou pomalu. Tak to nebude tak hrozný, jako ta předchozí trať třeba. Akorát, že tady to brždění, oni to nemají vyladěný, to auto, jako já ty svoje. Se to rozskáče. No, tady otáčku jsem vybral. Takže vylítnu někde úplně trapně. Ježiš. Tady ta není tak strašná, jak je to možný? Vypadá taky zle. Jsem na to zvědavý teda. Ježišmarja, doufám, že nevlítnu ještě tady předem, před touhle druhou hroznou. Ale ta je hrozná jenom pro rychlý auta. Takže by tohle bylo úplně pomalý. Ne, do hlíny nechci. Aspoň abych dojel pozdě, ale přece. Ježišmarja, uf, tak to bylo těsný. Můžu v životě stíhnout. Hlavně ne do hlíny. Ne, hodiny taky ne, to ještě horší snad. To je úplně strašná jízda tohle. 1,49, 1,52. Už do cíle, no, teď to. 2 minuty, raz, dva. Dvě sekundy. To bude horší než to předtím. Tady mi asi manuální řazení nepomůže. Protože tohle se nedá udržet na silnici. Zlatej ten Dodge. No jo, tak tady jsem si jistý, že tady v tom videu tu licenci nedodělám. Možná ani ne v dalším. A možná ani vůbec. Ale to ne, to musím dodělat, i kdybych neměl. Co jsem to vyvedl? Nabral jsem tady 10 minut, tak je to dobrý. Už jsem myslel, že je to ztracený a nakonec... se to ukázalo jako chytrý tah, to, co jsem tam udělal. Ježišmarja. No tady bych třeba neměl možná vůbec brzdit, ale já jsem úplně tak rozskočenej. Co to je hrozný, tohle to udržet, a i tak, tak rychle se nejedu, ne? Kolik jedu? No, jedu 150. Jsem měl asi 200, no, tak...
Není zase úplně nula. Šimare, tak hezky jsem tu první zatáčku projel, úplně náhodou, to už se mi v životě nepovede. No, tak tady mi nic nepomůže, no. Tam jsem ještě mohl zkoušet ten manuál, ale tady... Tady mě nenapadá. Tady mě napadá jenom bej dobrý, no. Ani nevím, jestli v tu dobu, když tohle vznikalo, existovaly nějaký volanty. Asi ne, když to nemělo ani analogové páčky. A i kdyby existovaly, tak to bude vlastně jenom analogová páčka přidělaná na volant. Ježiš, teď to mě měli uznat, ne? Takže to by mi taky moc nepomohlo. To je blbý. Sakra, to bude konečná. Na dlouhou dobu. Až to zvládli jiní a musí to dát na zlato, tak to zvládnu taky. Můžu snažit, jak chtějí, aby mi to nešlo. Abych tady házel hodiny třeba. A mají smůlu. Protože já chci jet ten stokolový závod. Zkusím nebrzdit tentokrát. Takže tady jsem nabral čas a tady vyletím díky tomu. Tady díky tomu skoro zastavím a ještě hodím hodiny a ještě vyjedu na trávu. Dobře, to jsem napravil, jo. To je právě nejhorší, jo. Když někde člověk něco projede dobře, tak to neznamená, že má splněno, že to projel dobře. Ale znamená to, že má vyšší rychlost najednou, když nebrzdil. A to kazí všechno potom, co normálně zvládá. Teď to nevyberu, cítím to v kostech, tuhle tu zatáčku. No, cítil jsem to blbě. Už nemůžu věřit ani svým kostím. Ne, tady mi to zase neuznají. Takže dobře, nebudu brzdit znova. Jsem si nadjel nějak moc. Radši budu brzdit trošku dřív. Trošku jsem popustil plyn, abych nehodil znova hodiny jako minulé. Tohle auto je na to náchylný víc než Viper, který je úplně v pohodě. Vždyť jsem měl ještě pravý přední kolo na silnici. Jsem to moc dobře viděl. No tak dojel jsem do cíle zatím jenom jednou, no. To nevypadá dobře. Takhle si to nenatrénuju. Ale zas na druhou stranu je to lepší, že mě to rovnou vyřadí a nemusím se marně snažit dojíždět do cíle, kdy už je to zbytečný úplně jasný. Se ještě naučím tady projíždět tu zatáčku, ne? Nakonec. Respektive probrzditý. Se projedu na plný kotel. Tentokrát perfektně, takže mám vyšší rychlost. Jsem zjistil, jak se s těma brzdama musí zacházet trošku. Musím brzdit. Přerušovaně, samozřejmě. A ještě zatáčet doleva i doprava, aby to nestihlo hodit hodiny nebo ustřelit to na žádnou stranu. Když to nechám jenom tak jako rovně, tak ono se to rozhodne na nějakou stranu samo. Už je pak neuřiditelný. Taková mini zatáčička tohleto. A nevyberu to. Co si ty? A to možná je velká zatáčka, ale vypadá úplně miniaturně. A hlavně já tam nemám žádný pneumatiky, nebo co mi to dalo za plečku, to vůbec nesedí, nebrzdí, nejede, nic to nedělá. A dělají s tím licenci. To je podobný, jako když jsem dělal řidičák. Dali nějakou plečku, ještě to bylo předělaný na plyn, tam člověk stál na křižovatce. Chtěl se rozjet, dal plný plyn. A nic. Prostě tak 2 sekundy čekalo a pak se to začalo roztáčet motor. Tak a na tomhle se má člověk učit jezdit autem.
že to nejede. Mobil, co jsem si nadělal blbě. Ještě žiju, jak je to možný? Už ne. Kdybych nepřijal plyn, tak bych se z toho ještě možná dostal, ale už bylo tak špatně zajetý, že to stejně nemělo smysl. Tak u toho Dodge jsem aspoň viděl nějaký jako pokrok nebo nějakou šanci. Tak jsem se naučil projíždět zatáčku tuhletu. To je dobrý. Se hodí. Opravdu to asi tím bude. Musím prostě doleva, doprava, aby si to myslel, že to chce házet pořád smyk doleva nebo doprava. A tím se to rušilo. Tohle otáčka je horší. Ale vlastně stejná taktika funguje i tady. Aha. Uvidíme. Jdu stovkou, to ani smyky házet nemá teďka, prostě proboha. Tak, tady je ta nenápadná. Sice jsou tam značky, takže asi by to mělo značit, že sice je nenápadná, ale zlá. Tady je ta obří, která ale pro tohleto pomalý auto vůbec není žádnou výzvou. Přitom s Dodgem, s Viperem jsem tady vylítával vždycky. Tenhle nepříjemný tunel, tady bych to nejradši vorval tady podél zdi. Asi to příště udělám. Tady to bude chtít házet zase hodiny. Opatrně s plynem. A že bych dojel druhý kolo konečně. Respektive první po druhý. Tohle jsem mohl projet pod plným. Tak. No a 2 sekundy. No mám stejný čas, no a něco lepší než předtím. Sekundu ještě někde najet. Kde bych mohl být rychlejší? Nenapadá mě. Jako někde málo, jo, ale sekundu. Nevím. To je blbý. Hledat to, zkusit opravdu na ten manuál, že bych tam někde něco získal. Zkusím trochu poslouchat otáčky teďka, co to tam vyvádí ta automatika. Já jsem se to opravdu naučil projíždět tuhle zatáčku. To jsem snad neuměl ani tehdy, že bych takhle zatáčel doleva, doprava a tím to vytočil. Tím zamezil tomu smyku. To neznám, to jsem vymyslel až teď. Jsem se díval za sebou, opravdu tam nic nejede? Ne, nejede, no, tak dobře, tak ještě jednou. Ne, nejede tam nic. No, tak teď už můžu odjet rovnou, no. No, tak hezky jsem se to naučil projíždět, to jo. A já tomu furt nevěřím. Sice se mi to asi 4x za sebou povedlo, ale furt nemůžu tomu uvěřit, že bych se to naučil projet takhle. To je další okamžik pravdy. To fakt funguje. Já tomu neuvěřím, dokud to tak se mi to nepovede už od jak živa, do jak živa spíš. Od jak živa jsem to neuměl a teďka už to umím. No tak teď už to bylo moc. A zrovna mi to tak hezky šlo. No tak první 2 zatáčky budu mít najetý perfektně a copak? Tunelu, nevím, jestli to mám vorvat, já to vorvu.
Já musím dát bacha, dojedu do tunelu a vorvu to tam. To nedopadne dobře, už vím teď. Ale kde jinde tu minutu, sekundu teda nabrat. To nevím. Jestli je ta licence dělaná na manuál a já to tady marně zkouším na automatiku. To by mi snad řekli. Oni mi to možná řekli, já jsem to nečet. Mám namydlený kola nebo co? Všechny jezdecké techniky jsou potřeba. Jezdecká technika jezdí na manuál tam nikde nebyla, tak snad ne. A kdyby to nešlo, tak by mi nedávali na výběr automatiku, ne? Abych to tady marně zkoušel. Se prostě musí umět. Mně to tak hezky nejde, ale furt je to určitá jistota v tom, co tam mám dělat, než jenom čekat, kam mě to vyhodí. Tady. No to prostě neubrzdí. Kdyby to nehodilo hodiny, tak stejně vylítnu ven. Tak tady to prostě nabrat nejde, tady v té zatáčce. Tady musím brzdit víc, dřív. Nabrat to někde cestou, no. Prostě musím být někde rychlejší, ale ne tady, jo. Je to zbytečný. No stejně, když vlítnu moc rychle do té zatáčky, tak zase tam házím smyků moc a jsem vlastně možná i pomalejší, než když si projedu pomalejš. Teď to projedu bez smyku, určitě je to rychlejší než se smykem. Teď jsem to projel nejlíp, ale furt to jde, brzdit radši dřív. No, to bylo projetí teda, to bylo prostání skoro. Jestli tady nebude podobný trik jako v Mafii, kde se má projet ten závod pomalu a pak to jde, a ne jet naplno jako blázen. To asi nebude taková taktika funkční. Tak. 1.21 na mostě. Já jsem říkal, že to vorvu. Ježi, ono je tady hlína zatím. Tak jsem to mohl vorvat jenom jednou a pak už ne. Taková těžká licence. Tam ty byly úplná brnkačka. Tohleto. A tohleto je na prd. Doufám, že ta poslední část, co tady je, nebude ještě normální závod jako na víc kol, než jenom jedno. Doufám, že to bude taky jenom jedno. Tak jsem tohleto mohl dát, tehdy to teda nechápu. Doufám, že jsem to dal. Jestli ne, tak to dám poprvý, no. Třeba licence ve druhém dílu už byly jednodušší, protože zjistil, že tady to přepálili. Klidně taky možný. A já jsem hrál třeba ty nejvyšší licence až ve dvojce, protože já si pamatuju, že tam bylo sjíždění gum. Si pamatuju moc dobře, dokonce vím, v jaký trati jsem to jezdil.
jsem tam každý kolo, mě to vynášelo dál a dál, jak se sjížděli. Tady prostě doteďka jsem ještě nejel nic, kde by se sjížděli kola, takže jestli to nebude v této poslední licenci, tak to muselo být v té dvojce. Že by si to šetřili až do poslední licence, to se mi taky nějak nezdá tady. Podle mě to tady vůbec nebude ani. Nějaký upotřebování kol. Ale to zjistím. Jen co se tam dostanu za pár desítek hodin. Pohodě projetý, když nejdu jak blázen. Hele, lepší čas než minulé. O tu sekundu a ta mi právě chyběla. Tady už ne. Tak, to vypadá dobře. Neházet hodiny. Už k tomu měl na náběh. Auťák. Rozkejvanej. Nevyštelovaný. Tak jsem říkal, že nemusím do prčic. Kolik tam byl čas? Tak jsem říkal, že nemusím brzdit, ale já jsem si blbě najel. A oni mi ani neukážou ten čas, ve kterým jsem to zkazil, abych viděl. 1:50 něco tam bylo, myslím. No tak to by bylo asi taky blbý, no. Musím se snažit a doufat, že někde náhodou něco projedu dobře. A pak to vyjde, no. A hlavně musím dojíždět do cíle. Že se mi teda nedaří. Jsem dojel dvakrát, že jo. Mně napadlo, v čem by mi tady pomohla manuální převodovka, kdybych to zkusil, ale to mi napadá. Tohle nebylo reálný. Jak jsem mohl hodit hodiny takhle blbě. Jsem jemňounce přidával plyn, ono to stejně hodilo. No. Jedu moc rychle, musím jet pomalejš, abych tam byl rychlejš. To dává smysl. Nebylo to něco s... Nějaký politici říkali tohle. Že je lepší zpomalit jízdu po Praze, aby tam lidi dojeli rychlejš, nebo něco takového. Asi se tím budu řídit. Asi hráli Gran Turismo. Brzdit včas. Nejázej ty hodiny, sakra. No, vidíš, že se můžeme domluvit. Ne, do hlíny taky ne. Rychle do cíle a bez hlíny. Je to jasný? No tak tady jedu jak lama. Tohle je tak blbá zatáčka. No, tady mám furt podobný čas. 1:21 na mostě. Takže nevím. Tady to vorvu takhle úmyslně. Tady uberu. Mám to už normálka. Tady hodím hodiny. Tak, tady bych to potřeboval střihnout bez brzdění, ale to se mi nepovede. No, musím pustit plyn, jsem si blbě nadjel zase, jsem se bál jako minule. No, a jak to dopadne teďka? 58, 59, 61... Já to dal! 1,923! Dobrý.
To jsem dal třikrát do cíle a na potřetí jsem to dal, takže vlastně na potřetí to je dobrý. Tak rychle pryč. Na ten čas radši jsem se ani nepodíval, co je tam na gold. No, teď dám další, ten dojedu a pak si to uložím. To už budu skoro v půlce. Počkej, final test, to se mi nelíbí, final test. To bude určitě víc kou. Ajajajajaj. Deep Forest, ajaj. Je to předposlední, je zase betonová trať. Tam asi pojedu na manuál. Snad mi tam nedají zase tuto jesíčko. To je nejhorší část. Minuta 24. S Viperem. Aspoň něco, co se dá ovládat. Tak první okruh bude jako i občíhávací jenom. Viděl, jakou rychlostí mám co projet. Jak to vůbec vypadá ta trať. Jakým časem dojedu, jestli vůbec dojedu, jakože ne, to nemůžu na poprvý přece dojet. Nemůžu, i když ono mi to nepočítá prostě to kolo. Já vím, že to jedno kolo mám ještě na silnici a oni ne. Tak musím jít pomalejš, abych viděl, jak musím spěchat, no. No, když to hodí smyka, tak to jede v tom smyku pomalu. Místo, aby to jelo, normálně přibitý na zemi. Čekat. Pomalejšet. Ty stromy by taky měl někdo ostříhat, ten není vidět. Nevadí, nevadí. Hlavně dojet. No, to je nejhorší, že mě to pustí do toho, do té hlíny a já tam nesmím. To je ten klasický shooter, který už všichni omlacujou. Kdyby to byla reálná hra, tak už tam dávno vymlácená díra a projedu krásně plynule. No. Takže bych se vyblížil do cíle. No, hlavně to nezmrvit před cílem, já chci aspoň vidět, o kolik minut jedu pozadu. Jak jsem tady. 1.25. Kolikže to mělo být? 1.24. To si dělají srandu. Já to mohu dát? Tak to půjde. Když jsem tam udělal takovou botu na začátku, kdybych ji neudělal, tak to mám. Tak tohle bude jednoduchý. Snad. Doufám, že tohle nebyla moje nejlepší jízda, co jsem teď předvedl. Teď jsem brzdil nějak pozdě. Dobře. Takže brzdí trošku víc. Nervat to tolik. Je to jako minule, akorát neudělat blbost. Mě přece nemusel být tak složitý. Jsem nejel nějak úplně šíleně. Právě naopak. Ježišmarja, tak teď mi odpustili všechno. Teď bych si to neodpustil ani já. Minule bych si to kolo odpustil, ale tohle ne teda. Já jsem se nějak rozhodil. No a u blbýho šutru, kdyby ho dali aspoň blíž, abych nevlít do hlíny. No, tak hezky mi to šlo. Člověk jednou někde blbě
nadjede něco a už ho to rozhodí a už je to mají úplně. Takže zase pomalu projet tohleto. Je to hezký a tady bych rád teda jako viděl aspoň kam jedu přes ty stromy, aby někdo sem naklusal s motorovkou a trochu to tady vyčistil a vyndal tady ty hnusný záhonky a dal tam dlažbu. Tam stejně nemůže nic růst, ne? Když tam občas někdo přece jenom vjede, tak to tam rozkorejhní a tam nemůže nic růst. Musí být bahno jenom v reálu. Že by byli všichni tak strašně dobrý, že tam nikdo ani kolem nevjede. Nikdy. Se mi nechci věřit. No teďka mě to třeba rozhodilo, jo. A to už se nedá vybrat pak. Možná by šlo, že bych úplně dupnul na brzdu, ale to pak jde o 5 sekund později. Taková lehká trať, takový lehký čas. Já ani nedojedu do cíle. Tak teďka jako poprvé. Říkal jsem pomalu, nemusím nikam spěchat. Já se furt snažím to projet rychle a dobře. A takhle to dopadá pak. Že to nedojedu vůbec. Teď já jsem to chtěl prý pomalu a rozhodilo mě to ještě víc. No, už jsem zase ve svých kolejích. Nevím, jak je to s tím časem, to mě trošku mrzí, že tady ten čas není. Neukazuje ty mezičasy, jako že jsem v zeleným, nebo jestli jsem opožděnej oproti tomu nejlepšímu času, co jsem zajel. To bych chtěl vidět, no. Ale možná by mě to zbytečně rozčilovalo. A znervózňovalo. No, myslím, že bylo celkem dobrý. Takový pomalý, ale dobrý. Tohle bylo blbý. Takže jestli jsem si to tímhle prohrál, jakože určitě jo, protože tohle kdybych prosvištěl, tak bych to měl. 24 něco. To je ten problém, ne 24. To by mě zajímalo, jestli kdybych to měl přesně 1.24, jestli by to uznali. Asi jo. No, teď říkám, tu poslední zatáčku, kdybych projel normálně a nedělal tam takovou volovinu, tak jsem to měl. Poslední zatáčku nemám nacvičenou, no. Tam, ta se dá projet rychlejš. A taky se z ní dá vyletět. Tak zase hezky pomalinku, nikam nespěcháme, jedeme přece závod. Se nechám trošku rozhodit, stačí, že pustím plyn a ono mě to trošku rozhodí samo. Tak tentokrát jsem to tady projel mnohem líp, takže to zkazím tam, kde se bojím nejvíc. A nejvíc se bojím tam u těch dvou zatáček doleva. To je ta první teď, tady. Ale tady ještě nemám rychlost, tady to ještě nějak ukočírovat jde. Tuhle nepočítám. A teďka až to rozjedu a teď tam bude doleva, tak u tý se bojím. Rychlost. Se mi podařilo docela dobře brzdit. Takže mě to nějak nerozhodilo. Co tady s tím? To je takový idiot! Pane bože! Teď jsem to měl, ani nevím, jaký jsem měl čas, ale já jsem tak jako bůh. Teď to bylo. Kdyby to bylo, to je ta blbá poslední zatáčka, no. Takhle už to v životě nezajedu. Ne.
ale ta pomalá jízda se vyplatí, takže zase pomalinku zatočíme doleva. Pomalinku jo, ale takhle blbě ne. Tohle bylo blbý, bylo pomalý, takže teď musím rychlejš. Tady pustím plyn, to mě rozhodí. Tak, tady přibrzdím, teď jsem si blbě nadjel, takže znova. To už se zkazilo na začátku, jak jsem málo zabrzdil, nebo co jsem to tady vyvedl na začátku. Ani mi nedají vyleštěný auto a mě to rozčiluje. No, sice takovým velkým smykem, ale celkem bych si to uznal tohleto jako dobrý. Projedu. Pustím plyn. Jsem opustil moc pozdě, takže je to zase váji na tom samém místě. A tady bych mohl jet jenom pomalejš a bylo by to v pohodě. Možná bude lepší to tady prostě projet pomalejš a být v pohodě. A tu poslední zatáčku zkrátka vybrat dobře a je to. Já s ním takhle to udělám. Co to je? Takhle jsem to nikdy nevyjížděl. Tak, tady pustím plyn. Perfektní, tady přibrzdím, abych tady nevlít jako 10x předtím. Super. Pustím, přibrzdím i. Tak, tady to šlo sice líp, ale v pohodě. Zatáčka trošku přibrzdíme. Tady bude známý šutr, to mě nemůže ohrozit, protože jdu tak pomalu, že tam v životě ani nevědu. No tak teď už je to zase v háji. Aspoň si nacvičím poslední zatáčku jedním průjezdem snad, jestli tady nevlítnu. Jsem minule to tak krásně zabrzdil. No taky se mi to docela povedlo teď. Akorát, že už jsem zabržděnej od minule. No. Že má blbej čas. To bylo bez brždění, jsem zkoušel. Nebezpečný, ale. A taky jsem si blbě nadjel, stejně. 24, no už jdu pozdě. No. To na prd. Furt nevím, jestli tam mám brzdit trošku, nebo ne, nebo... Měl pocit, že by to mohlo jít projet na plný kotel, ale to nemohlo. Nebo bez brždění jsem to projel teď, ale blbě. No. Ale to už jsem to zkazil předtím. To nemá cenu, já už nezatočím ani první zatáčku. Musím provětrat motor na nízkých otáčkách. Dobře, určitě tím. No, konečně pořádný průjezd. Dobrý. Dávám si pochvalu. Tohle za 3, že jsem brzdil, kde nikde nebrzdím. Tohle za 2. Jak si oznámku tohle za 2. A byl na sebe hodnej, tak za 2. Co je? Tak nemají mi dávat do cesty hlínu. Chtějí, abych někam jel, ale všude tam dávají hlínu. Tak ještě můžu zajet na projet tady tu první. To nebude za 1. Za 4 tohleto. Pustit plyn, brzdit, jsem měl sice brzdit až tady, ale jsem to zvládl dřív, ale projel jsem to rychle, díky tomu, díky té menší rychlosti, takže tady nebudu brzdit. Dobrý. Zatím celkem mám sice asi trošku zpoždění, ale podle mě dobrý.
to tohle bylo úplně za pět. No, to je propadák. Ne, nemůžu se snažit být úplně nejlepší. Stačí na průměr. Dobře, já jsem zapomněl, že mám jezdit vlastně pomalu. Jedu pomalu. Teď jsem začal brzdit nějak pozdě. Ale celkem v pohodě. Jo, dobrý. Tak, pustit plyn. Aby to hodilo do smyku, dobrý. Radši zabrzdím už tady. Tady vyhodilo ven, ale ne, zrovna mi to tak šlo. To je přesně ono, když dobře vyjedu tu zatáčku předtím, tak mám pak vyšší rychlost a nedostanu už dobrý stopy v tamtý zatáčce, která je jinak v pohodě, když tu předtím projedu blbě. Přijde, že se v té hře už stmívají. Jak dlouho to jezdím. Co tady dělám? Tady jsem měl jenom pustit plyn. Jelikož nemám mezičas, tak nevím, jestli tahle taktika je lepší nebo horší než jiná. Takže... Já se chtěli diskvalifikovat, tak mě rozjeli sem a tady mě diskvalifikují. Ale to ještě vybral. Jsem to vybral očima. Ne, že by mi to k něčemu bylo. No tak, ale aspoň si to tady procvičím dál, no. Jinak čas mám asi špatný. Bych se sám měl někde tady podívat. Ne, nebudu se tady dívat. Pak zase dopadne tak, že budu koukat na čas, nějaký úplně trapnej, který stejně neovlivním. A kvůli tomu tady udělám jako blbost. Nevím, kolik jsem měl čas. Už jsem viděl, že letím mimo, koukal jsem se tam a než mi tam dojeli oči, tak už to zmizlo. To snad není pravda. Já mám totiž furt pocit, že tady ta zatáčka, ta poslední, se dá projet na plný kotel bez brzdění, když se dobře tam trefím. Jenže nevím, jestli s nějakým autem určitě, ale jestli s tímhle, to asi ne, no. Tak asi to nebudu zkoušet. Na plný kotel to tam projíždět. Ale já jsem měl vlastně stejně zkaženou tu trať, ne? Někde jsem tam dělal nějaký blbosti, blbě jsem to projížděl, takže bych to stejně nedal. Ale aspoň bych si to mohl zkusit projet normálně. Jako. To neumím projet ani normálně. No, to bylo pěkný. Sice napůl v bahně. Tohle už bylo nějaký pomalý, unavený. Ne, tady je to zlomyslný bláno, no, dokud jsem o něm nevěděl, tak jsem tam svištěl jako blázen. A teďka, jak mě jednou diskvalifikovali, tak teď už se toho blána bojím celou dobu. Dobrý. Někde musím nabrat 2 sekundy, abych se dostal na nějakou dobrou časomíru. Třeba když tady hodně zabrzdím, tak naberu hodně času. Jsem zase tady u toho dilematu. Ne, žádný, budu brzdit normálně. Mě to tady rozhodí, když brzdím, no. 21, 22, 23, já bych to dal, 141 milisekund. To snad ne. To snad ladili na moje schopnosti, ne. Si řekli, aha, on to dá za 1,24 200, tak to dáme 1,24. Ten manuál by mi možná pomohl v té poslední zatáčce. A teď... Asi jo, no, abych tam nemusel to rozjíždět, nechal bych to na... Podřadil bych a tím bych to prosvištěl, no. Že mě to tolik nevyneslo, ale... To je zbytečně komplikovaná technika tohleto, to projedu normálně. Já
jsem si počítal s tím, že mi to hodí smyká. A ono to tam sedělo jak přibitý. No, tak teď mě to kvůli tomu vyneslo. Tak už tady startuju dostkrát, už by se to mělo podařit. A navíc takový těsnoty. V těch ostatních tratích jsem se zlepšoval o sekundy a tady mi chybějí setiny. Zabrzdil hodně. No, tak jsem počítal, že to hodí takhle smyk. Ono prd. Že mě to dovezlo až hezky do hlíny. No. Teď si myslím, že jsem získal čas. A to znamená, že mě to tady hodí na šutr samozřejmě. Takže jsem musel navíc brzdit. Ale furt si myslím, že je to dobrý. Čas 58, když projíždím prvním tunelem. No, tohle nebylo úplně nejlepší na dvakrát projetá zatáčka. Bude tohle to nejhorší, kde tady musím brzdit. Teď to vypadá dobře, jsem to projel perfektně. Zabrzdit před zatáčkou a potom ještě než do ní vjedu, tak ještě znova zrychlit. A je to tam. To je taky můj plán, který občas dělám. Než brzdit úplně do zatáčky, rozkejvat se a pak přidat. A to už jsem dávno někde v poli. Tak když jsem ještě hodně daleko, tak přibrzdit a pak ještě přidat a rovnou to už zatočit. Tak, no, dalo mi to zabrat a přitom to bylo tak jednoduchý. Teď si to uložím pro jistotu. Náhoda je blbec, nechtěl bych to zkoušet znova. A tohle byla zrovna taková zábavná trať. Ta první byla asi nejnudnější, to potmě. Ta druhá to bylo strašně řiditelný. Nebo ovladatelný blbě. No, tohle to bylo asi nejlepší zatím. Takže uložíme a jdu na další. Tam mi dají zase to bílý auto kejvací, ne? Abych radši dožil na všechno. To určitě střídají. Autumn Ring, to bude ale ten velký. Kdyby mi dali ten malinký, ta nejkratší trať, co tam je, to by byla zábava. Dejte mi ten malý. Určitě ne. Ne, oni by to vyštelovali tím časem, no, že by byl hrozný. Minuta 24, no, s touhle kysnou. No, tak tady, jistě, tady budou velký zatáčky s touhletou kysnou, co se otáčí do protisměru. To teda je pískovná. Ale na pískovnu už vím jak. Já se nějak moc rozjíždím v těch zatáčkách. Tak, další pískovna. Jestli nepřijdete s těma pískovnama, už umím brzdit i se špatným autem tak, aby mě to nerozhodilo tolik. Tady je ta velká, tady je ten kruháč. Tam bude jako i ten průjezd, který chce projet rovně, ale teď nemůžu, protože by mě to diskvalifikovalo, takže musím asi poctivě. Ale trošku se to taky stříhnout dá. Poslední zatáčka. Rad vyletěl v poslední zatáčce. Malem se mi to stalo. So. 1,25,5.
To není úplně blbý. Tak uvidíme. Teďka zase 300krát mi to nepůjde, než dojedu kolo. Projíždím blbě, tady tím smykem se asi hodně zbrzdím. Bych to projel v pohodě. Mám času, že nevím co s ním. A ještě nevím, jak moc si můžu tady dovolit projíždět rychle ty zatáčky, takže se časem vychytá. Jsem to vzal ne smykem. S tím už asi nepočítali. Tady máme kruháč. Tady máme švindlo. Brzdit v zatáčce, to už bylo moc. Musím dojet do cíle, nedělat tady machry. Třeba se mi to nějakým zázrakem podaří. Jsem to totiž doteďka neskoušel dojet do cíle. To bude novinka. Myslím, že dobrý teď. Tady bych si to savenul a začínal odsaď. To už moc dobrý nebylo, ale taky dobrý. Hodiny to chtělo hodit, takže tady jsem ztratil aspoň sekundu. Takže ji musím tady nabrat teďka. Což se asi nestane, že jo? Zásadně sekundy jenom ztrácím. Ten švindl. Nějak projetej, ale pomalu. Mě vůbec nevyhodilo ven. Kdybych to projel rychle, tak to musím mít úplně na kraji vozovky, když vyjíždím ze zatáčky. No, 24, no, už to váhy. Ale sekunda, no. Takhle, kdyby se mi to dařilo, tak to za chvíli mám. To půjde. Stačí, aby se mi povedlo pár zatáček a je to. No to, nebo aby se mi to nepovedlo pár zatáček, stačí jedna. Když se to dá švihnout, tak skoro rovně, ale jakmile se člověk nechá vyníst tou zatáčkou, tak už to tam musí kroužit a to je strašný. Ne, tam musím právě zase pomalu. Klíčem k výhře je jet pomalu. To si musím zapamatovat. Oni ty politici mají pravdu, on se to nezdá. Oni vědějí, co dělají, že? To vidíme furt. A já jim furt nevěřím. To je hrozný. To je takový nevděk. No tohle mi jde krásně. Tady bych už dal cíl a hotovo. Přijde mi, že jsem zabrzdil zbytečně moc. No, vyšlo to. Celkem dobře. Se to projelo. Myslím, že mám dobrý čas. 52 tady. Teďka už bude horší. Tak, tady by mě to mělo trošku vyníst. Tak.
Lepší. Tady zase moc ne. Vypadá dobře, si myslím. Co na to hra? 21, 2, 3. Je to tam. Paráda. Bronzík. Podíváme se na rekordy, aby nám spadnul hřebínek. 21 na zlato. O 3 sekundy. O 4. No nic. Jdeme dál. Teďka mi dají aspoň doufám zase toho Dodge. Takže to pojede líp. Bude se to líp ovládat. Nebude to takový mejdlo namydlený. Trial Mountain. Mountain. To zní jako, že tam bude bahínko, který musím prozkoumat, jestli opravdu jo. Doufám, že mi ho nebudou strkat do... Já vím, co to bude s tou blbou zatáčkou. S tím kmenem. Minuta 33. Tak se ukažte. A jestli je to ono, tak je to ta trať, kde jsem si sjížděl ty gumy. Takže pomalu zase. No, to je ono. Za chvíli tam bude klacek do cesty. No, tahle zatáčka, myslím. Jak to, že tady není klacek? Myslím, že tady někde byl? Nebo že by byl vidět jenom z druhé strany? Tady. Ten suchý strom. Ne, bahínka ne. Takováhle silnice se mi líbí, že tady není bahno, jenom je tam nakreslený něco žlutě. No, tady to rozjedu a pak to neubrzdím. To už se mi moc nelíbí. Za 4 jede 220. Je to normální. Tak tady u toho by mi ten manuál určitě pomohl. Protože on tam řadí úplně zbytečně. Moc brzo. Vůbec to nevytáčí. Do bahna ne, já to chci aspoň dojet. Ať vidím, jaký mám rezervy. A zase blbá zatáčka. Akorát, že ne úplně před cílem, nebo jo. Tady je ještě takový esičko, že jo. To, který jde projet, jsem projížděl rovně, ale teďka nesmím. To už jsem myslel, že mě vyřaděj. No, 1.34, proč? No, na první pokus. Minuta 6, teda minuta, sekunda 6, navíc. To půjde. Ještě jenom takových 50 pokusů a bude to doma. Musím si jenom trošku zjistit, kde jak si nadjet, kde brzdit, kde jenom ubrat plyn a tak dále. Pak se mi to musí povíst a pak to je. Tak zatím jsem nebrzdil, tady jsem poprvé ubral plyn. Tady se musí brzdit, to je jasný, tak to narvu do zdi, když tady by to možná nevadilo. Ale končí to hlínou, to by vadilo. To je blbá zatáčka. Suchý špalek. Takže přibrzdíme. Tady nemusím brzdit, nebo uberu plyn. Tak, to je hezká zatáčka, tahle se mi líbí. Teď to roztachtím. Na 220. Měl bych si najet víc doprava, ale já se nechci rozejbat moc. Brzdit, zatáčet, všechno dělat. Tak. Tady je to trošku nebezpečný teďka. Hlavně teď. Jsem se zbrzdil, že jsem najel kolama do hlíny, takže to nemůžu považovat jako validní taktiku. Takový široký pás, ten obrubník. Širší než auto snad. Jak to vypadá blbě, tak já nevím, kde to mám nabrát. Podobný čas.
Sekunda 6 navíc. Tak to je problém. Teď se mi zdálo, že jedu docela dobře. Nechtějte, abych tam dával zase manuál přece. No, se na to podívám ještě jednou. Vím, že jsem tam někde něco podal blbě, ale to nevypadalo na minutu, na sekundu. Když říkám minuta, myslím sekunda, je to jasný. Jestli bych to tady neměl projet, to je blbost, taky nenaberu tolik. Někde něco projíždím hodně blbě, asi. Tohle jsem projel teďka líp. Tohle je hůř. Tady zkusím teda si nadjet. No, to tady nevyrovnám. A teď to vypadá dobře. No, jsem se zbrzdil, já jsem smykem, ale projel jsem to hezky. No, ale asi pomalu. Nebo ten cíl tam mrvím. No teď už to neuvidíme. Mě zajímalo, jaký bych měl čas, jestli by to bylo stejný nebo ne. To musím zmrvit, zase ty poslední zatáčky jsou nejhorší. Takový jednoduchý a nejhorší. Nebo to STčko prostě, tam musím víc zabrzdit, abych to mohl rychlejš projet. To je možná celý problém. Tady to, protože to jsem takhle koukal, tak to vypadá, že projíždím celkem ucházejícně, pokud nebrzdím zrovna tam, kde stačí ubrat plyn, že? Úplně blbě. Všechno blbě. Ale zase jsem se opřel o zeď, ale tady bych mohl nabrat. No, nevím. Já chci poslední to jesíčko zkusit. Hlavně. Nic jiného mě teď nezajímá. Pamatuju, že jsem to takhle předtím, před tou žlutou čárou přibrzdil a vzal jsem to tou levou stranou a to se dalo projet na plný plyn. Jsem to udělal podobně a taky mi to docela vyšlo. Takhle horší projetí než minule. Ale o to mi nejde. Nejde o to poslední jesíčko, ale samozřejmě taky zkusím dojet na dobrý čas, což už se asi nedá. No to už se nedá vůbec. Tady pustit plyn. Ne. To chce prostě přibrzdit, jinak to takhle dopadne. A tady, tady to chce taky hodně přibrzdit, podle mě. Abych to projel takhle normálně, přesně takhle jako člověk. Jo. Takže všechno udělat tak, jak jsem to udělal poprvé dvakrát a na konci jenom víc zabrzdit zase. Zase mám jít pomalejš, no. Jsem prostě moc rychlej. To je celý problém. Takže poslední dvě zatáčky. Tu poslední úplnou, poslední mám zmáknutou teď už, si myslím. Předposlední ještě moc ne. Tady pustit plyn jenom. Tak bych to mohl vorvat, já to zkusím vorvat teda, když jsem to teďka projel tak hezky, jo. To škoda to tady vorvávat. No, nevím, jestli to bylo nějaký špatný nebo dobrý, těžko říct na čas. Na vzhled rozhodně je špatný, ale se nepočítá. Teďka tady zatočit, přibrzdit a plnej plyn, já jsem tam ale narval to do zdi. Pak se to dá projet. Tu zatáčku vždycky projdu nějakým haluzím. No, docela dobrý. Pomalu, ale dobře. Tady toho se bojím, těchto dvou. A mě tady to bahínka. Tak.
Ale ne, co to je za debilní zatáčku tohle, to je tak blbá. Ono to vypadá, že už jsem dávno v ní a já jsem teprve ještě před ní, nebo já nevím. Já nevím, co s ní. Brzdit pozdějiš, ale já nevím, no. Nevím. No, oni věděli, proč tam dali tak široký obrubník, ale ani to na mě nestačí. No. Nevím, jestli tohle to rychlejší poctivý, než to v oběd pozdě. Ale tohle je už úplně blbě. Ze zkušeností z té trati pod mě je rychlejší to v oběd pozdě. No. To je můj trik. Dobrý. Možná, když to tady projedu tím mým trikem takhle, a pak bych normálně dojel jako vždy, tak by to stačilo. Takže teď už se mi tady to nepovede projet, jo. To se mi vždycky provede nějakou haluzí, no. Kdo ví. Tak, jsem tady zase. Akorát jsem přibrzdil opravdu hodně. Šlo mi to dobře, ale podle mě jsem to projel pomalu. Ale dobrý. Stáhnul jsem to na jednu sekundu. To je furt málo. Někde dělám nějakou blbost. Dělám něco strašně chytrýho, dám si tam manuál. Že podle toho to dopadne teďka. A chci je 230, ne jenom 220. To bude fiasko teďka. To trošku přetočím. Nebudu hrát podle pravidel. Musím si vzpomenout, kde je brzda, no pročic. Jak tady mám navíc teďka dvě tlačítka na ovládání. On to nebude dobrý. Tak a teď mi ukáž 230. Už mi asi neukážeš. Si to projedu v klidu. Naštěstí to má málo rychlostí, takže se tady neuřadím k smrti. A není v tom takový chaos. Co to bylo zase tohleto za taktiku? Tak, zabrzdil jsem tím, že jsem podřadil. Jsem to projel pěkně. Takhle bych to měl projít vždycky. No, 33 pozdě. No, tak tohle mi nepomůže. Nechám to na automatice. Musím se někde zlepšit. Někde něco projet líp. Nevím sice co a kde. Ne, no, tak to nevím teda. Co já budu dělat? Musím někde zjistit, kde mám slabý místo. Když se blbě zjišťuje. Nevím, no. Tohle jsem projel pěkně. Tohle taky. Nevím. Nevím, co už tady zlepšit.
třeba průjezd týhle zatáčky bych mohl zlepšit, to jo. Ale nevím jak. Teďka nemusím ani brzdit pořádně, jsem zbrzdil kolama. Vohlínu. Dvacet dva, dvacet čtyři, dvacet pět. Bych stejně nedal asi. Radši to nechci vědět, tentokrát. To mám zapíchlý do země, zadek zvednutej. Začíná problém. Tady cítím problém. Jako to ostatní bylo sice těžký, ale furt jsem viděl, že někde to dělám blbě. Ale kde mám nabrat jednu celou sekundu, to teda tady nevidím. S tím manuálem jako dobrý, tam bych si jako pomohl někde, no, že by mi to nepřeřadilo, takže bych nemusel brzdit. Vytočil bych to. Zkusím počkat, tady to vorvat. No, to bych to mohl dělat. No, že bych viděl někde něco, kde se to dá sakra. Jo, vím, no, ta blbá zatáčka, no, ale tam přece nenaberu sekundu. Tady na konci. A zase jedinou taktiku, kterou znám, zabrzdit víc. Což se dělá blbě z téhle rychlosti. Teď mi nepomáhá ani ta moje taktika, protože to jsem moc rychlej. Nestíhám zatáčet na opačnou stranu. No, tady to vždycky hodím kontra, protože mi to jede do hlíny a pak mi to jede do zdi a pak už to tady mám všechno ztracený. Tady by to šlo možná vylepšit, kdybych zabrzdil hodně a nejel to smykem. Možná. Třicet tři. Už jsem to stáhnul pod jednu sekundu. 859 setin. Jde to pomalu. No, takže projet tu blbou zatáčku velkou líp. A potom tu předposlední víc zabrzdit. A projet to ne smykem tolik. To jsou takový dva moje poslední nápady. A ještě tu úplně poslední projet dobře. Jinak nevím. Tady se koukám, nemusí ani pouštět plyn asi. V té třetí zatáčce. Tady to vorvu. To mi přijde jako dobrý nápad. Tohle bylo úplně excelentní projetí zatáčky teda. Za to tohle bylo mnoho horší. Jsem zůstal i ve svém pruhu dokonce. No, tak teďka to zase dopadne zle. Začnu brzdit a on se to rozhodí. No. Průměr. No, tohle je klasika. No, tady jsem ztratil tu sekundu teď. Takže možná tohle se musím naučit, a ne tady to. Tohle docela vyšlo. Sice ne tak, jak jsem chtěl, ale vypadalo to dobře. Tohle vyšlo perfektně. 30, raz, dva, mám to! Oh, uf. 32, 351. Vodost jsem se zlepšil. Tak, teď se podívám, co chtějí na zlato. 1,28. Blázni. Já, tak, teďka mi tam dají zase tu plavací kysnu.
A ještě to bude potměné. A pak už bude poslední. Si myslím ale, že to nedám. A že bych to náhodou dokázal v jednom videu celou licenci. Jsem si ani nemyslel. A stejně to rozdíl. Ty první licence, to byla pohodička. Vlastně to člověk dal raz, dva. A tohle to na jednou obtížnost o 300% vejš. A přitom se tím snad ani nedá vydělat víc peněz. Tam to, co už jsem odjel, to už jsem viděl nejvíc. 2:14. Něco kratšího. Sakra. Člověk si tady hraje a zapomene, že má hrát. A je vlastně poznávací okružní jízda je tohleto. Bych věděl, do jaký zatáčky se má vůbec zatáčet. Ježišmarja, jsem věděl kam. To vůbec nezatáčí, já jsem říkal na vajpříka. Dejte mi mýho vajpříka, tohle je hrozný. A třeba nepočítaj s tím, že to tady budu opírat, to nikoho nenapadlo. Si všichni mysleli, že to budu hrát poctivě. Dobře, tak si hodíme hodiny, dobře, druhý už ne. Já vím, že bych chtěl znova. Ježíš, tady bude ta zeď. Moje oblíbená, do který se vždycky zaseknu. Tady, když se do ní zaseknu, tak mě rovnou diskvalifikují za čelní náraz. Další hodiny. V jednom závodě. V jednom kole dvě hodiny. To umím jenom já. To vorvu a oni mi to neuznají, to už jsem to vorval moc, no. No, tak to jsem zvědavej teda. No, já jsem vlastně nezjistil ten čas, no. Jaký jsem dojel, jestli to bude o 10 minut, 5 sekund, nebo rovnou to dám na poprvý. Takže neházet hodiny, tady vidím ještě, co bych měl zlepšit. Na rozdíl od minulý trati. Jestli opravdu nepočítají s tím, že tady to budu takhle hodně opírat, tak by to mohlo být jednoduchý. Se dozvíme, ale až dojedu jako člověk do cíle. Nebo jako člověk ne, ale dojedu do cíle prostě. Bez toho aniž bych hodil hodiny. Dvakrát. No, ani jednou. No. I když, ono mi to tady stejně nešlo, že jo. Já, když jsem tady jezdil takhle a opíral jsem to vozdy, tak oni stejně byli rychlejší, když to neopírali. Ale to byl určitě nějaký podvod taky, aby byl lepší. Ale tohle je horší, tohle ta zeď. Tohle se oblbnout nedá. No to nevím teda. To jsem teda zvědavý opravdu na ten čas na konci. Si tam dojedu, doufám, že jo. Patrně, do té zdi. Přiměřeně. Ty pluče neházej hodiny, když jedeš ve smyku v tom tunelu. To přece nikdo nedělá. Chtěl jsem to vzít lidsky. Nešlo to. No, takže náběh na 2 hodiny. Ježíš, oni mě diskvalifikujou tady z té blbý esíčkový zatáčky, která je napůl uřízlá tady v té mapě. A taky tam narvou. Ani nevím, kolik jsem měl času radši.
Mě to napadlo, že to je moc rychlý a že mě diskvalifikují, že se mám podívat na čas, ale pak jsem si řekl, že ne, že se to nestane a ono se to stalo, samozřejmě. Takže ještě jsem nedojel ani jednu trať. Já jsem chtěl taky nějakou lehčí, jako že bych se jako odpočinul a dojel to třeba hned na poprvý. Se člověk nedočká. Hodiny. Já to nemůžu ani exitnout, no, to co tady mám dělat teď. No, já když dám game exit, tak nevím, co se stane. No. Že možná to jde, ale se úplně to nechci znova načítat, ale jestli... A já musím to zjistit. Dobrý. Tak znova. Rád bych dojel aspoň jednou do cíle, abych viděl, kolik sekund je to. Já jsem ještě nedojel. To je pak těžký, no. Přijde mi, že ta trať je nějaká hrozně dlouhá. Trvá hrozně dlouho na to, jak mám málo času. Tak, tohle bych si označil za jedna. Můj průjezd. Můj styl průjezdu. Tohle by bylo blbý. To už šlo do hodin. Se to tam táhlo jak smrad. No, tak tady by mě všichni předjeli. To je tež špatný tohleto. Se to zeď. Celkem zeď mi zatím problémy nedělá, když mě tam děsí. Ale jsem to projel úplně bez kolize, co se to stává? Stávají se divné věci. Na to nejsem zvyklý. A teď tam bude to jesíčko, nebo co tam bude, teď bude tenhle ten tunel. Už jsem myslel, že mě zase diskvalifikovali. To je takový malej náraz. A teďka, a už to projedu pomalu, aby neřekli. Navíc to ještě není ono, to co jsem si myslel. To je až tady. Pomalu potřebuju dojet. Ono to vždycky vypadá, že je to ještě daleko do prčic. Ale než zabrzdí, než šlápne na tu brzdu, půl hodiny. Třináct, čtrnáct. No, ještě nevidím. Zase před disketama. No. 2.19, sakra. Pět sekund. Ale tady vidím, co mám zlepšovat. No, akorát s tímhle autem to bude hůř. A bohužel nevím, jestli se mám snažit jet bez bourání do zdi. Jak jsem to udělal u té první? Tam jsem boural. Vidíme, no. Ono zase není úplně dobrý do toho bourat. Pak to má větší tendenci házet hodiny. Tak nevím, to potom zkusím třeba bez bourání, no. Ale se asi jen tak nepovede, abych třeba aspoň vždycky rád věděl, aspoň na kterou stranu mám zatáčet. Tam dal nějaký český značky, šipky normální. Ne, tyhle ty roztažený na 10 metrů. Já jsem si myslel, že bude tamto nejtěžší z těch normálních, ale teď si začínám myslet, že bude tohle nejtěžší. Tak to bylo na milimetry, tam kdybych to narval, tak jsem diskvalifikovaný okamžitě. Začelní náraz. Ale tady mi to ani s těma silnýma autama nešlo, ať jsem dělal, co jsem dělal.
To byl problém. To si moc dobře pamatuju tady v té trati. Teď jak v tom mám dělat ještě? S tímhle hnusným autem? Licenci? No, nevím, jestli vůbec zvládnu. A to ještě nevím, co mě čeká v té finální. Brzdit dřív musím, protože to vůbec nebrzdí. A pak to jde? No, nese, zase. Čím pomalejš, tím rychlejš. No, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Proč? O 400 milisekund. Ale tu zatáčku jsem projel dobře. No, to bylo tím, že jsem pořádně brzdil. To už se mi asi nepodaří. No, takže už zase cítím naději. Před chvílí už jsem si myslel, že je to beznadějný. Teďka už to vypadá zase líp. Takže zase nějak se tam protluču. Takhle ne. Jako na rovině, to se mi ještě nepovedlo, abych na rovině přibrzdil vozeď. Tak teď. Kdyby mi to míň šlo do těch hodin, kdybych to dokázal udělat, to by možná taky stačilo, to hodně. Dělá problém, než to srovnám. Trvá to. Tady jsem to teďka projel mnohem líp, předtím mě to rozhodilo právě do těch hodin. Takže teďka mám náskok. Teďka bych, kdybych to teď dojel stejně jako předtím, tak teďka bych to asi vyhrál. Já se tady zaseknu v podzemí, to už vidím. Se mi ještě nestalo, jak se mi to stane teď. A ještě mě to diskvalifikuje, když jsem se tam ani netrefil. A já vím, čím to bylo, protože já jsem na začátku do té první díry vjel hodně rychle. Kdybych jel jako předtím. Pomalu, že jsem se bál, tak by se to nestalo, kdyby mě to nevyneslo takhle. Samozřejmě, chtěl jsem být rychlejší, přitom už jsem dávno náskok měl. Já nevím, proč to dělám, tohleto. A tak to zopakuju, ještě 150krát a bude to, ne? No ty hodiny už umím, nemusím je dělat teďka. Replay taky nechci. Znova. Tak. Jdeme na to. Do téhle zatáčky nadjíždím takhle blbě. Tady prostě jakmile vyjedu takhle rychle, tak ono je tam sice místo na to, abych tam jako mě to tam vyneslo, ale tady s tím blbým autem, s tím zadním náhonem, mě to hodí do hodin. Až mě to tam vynese, tak nesmím přidávat plyn, to zase nejede. A nebo přidám plyn a hodím to do hodin. No, tak buď mám víc přibrzdit, aby mě to tam nevyneslo. Asi jo. A nebo nepřidávat plyn. Říkal jsem, že si tady líp nadjedu, takže to dopadne hůř. Teď jsem to minul úplně o milimetr. Hodiny,
náběh na hodiny, zpoždění, to, co jsem minule tak krásně nabral. Jsem si říkal, že bych to díky tomu mohl vyhrát, tak to jsem tady ztratil. Druhý hodiny, všechno v hajzlu, špatný. Co dělám blbě? Proč už mi to nejde? Zase asi jedu rychle. Vždycky, když mi to nejde, tak jedu moc rychle. Bezkontaktně, paráda. Jedu asi moc bezkontaktně. No, na prd. Spoždění mám určitě. Já ani nemusím koukat na ten čas a vím to. Kdyby mi koupili aspoň normální pneumatiky. Někde z bazaru. Dobře. Žádný blbnutí. Teď je normálka. Pohodě. Nespěchat úplně jako blázen, tady si zabrzdí, trošku se opřu, nevadí. Tady taky trošku přibrzdím, pohodička. Tady nebude mě to vynášet 10 km. Tak sice jsem trošku pomalejší, ale aspoň nehodím hodiny a nespomalím se 10x tolik. Tam úplně volíznu to zábradlí a stejně mě to narve do zdi. Já už do toho cíle nedojedu prostě. Tady jsem nikdy nikam nejezdil, tak pojedu vždycky tady tím, nebudu si nadjíždět nikam, to bylo moc chytrý. On mě to tam stejně vyhodí, takže nevím, bych s tím měl vůbec nějak kalkulovat. No, jako bez hodin, bez všeho a taky bez rychlosti. No. Ale hlavně bych chtěl aspoň dojet. Už jsem dávno zapomněl, jak mám projet tam tu zatáčku, že mám brzdit mnohem dřív. To už dávno nevím. Jsem konečně v podzemí, v té díře. Přibrzdím dokonce do díry. Takže to stihnu zatočit zpátky. Tak, kdybych to takhle udělal, to už mohlo být vymalováno. Nevadí, pokračuju. Teďka vidím, že na to nemám. Časově vůbec nemá smysl. Ještě mě to tady vykopne. Asi nemuseli mi to věřit. Třeba bych na to měl. Tak dobře, tak v tom tunelu taky nepojedu jako úplně na struhadlo. Trošku přibrzdím, neříkám, že to neostrouhám, ale ne úplně takhle na max. Na křivý rovině se tady přidřu. Normálně se křivý rovině říká zatáčka a hned to hodí hodiny. Už zase ztrácím naději. Já bych chtěl aspoň vidět tu poslední tu licenci a já si tam nechci dávat, dokud tuhle nedojedu. Dobře, já furt tady dělám tu blbost, že jezdím moc rychle. Já se furt nemůžu přesvědčit k tomu, abych jezdil pomalu. Když mi to už tolikrát pomohlo.
Přesně jsem viděl, jak začíná ten zadek ustřelovat. Já už to na něm vidím dopředu. Vidím do budoucnosti. Když ten člověk zastaví v půlce hodin, pak chce soutěžit, to nejde. Musím prostě využívat všechny taktiky, co znám. Ostrouhat to vozeď. Tady se to moc nerozjíždět, jinak se tam netrefím. A nehodit hodiny, no. To je celý. Čas brzdit tam do té zatáčky, nevím, jestli to náhodou nebyla tato. Myslím, že ne, tak je za mostem, teda za tunelem. Tak, tady to ostrouhat, ale jako člověk. Tak. Skoro hodiny. To vždycky takhle vyhodí a zapíchne do zdi. Tak. A tady by měla být ta zatáčka, nebo co? Tady už mám brzdí, vypadá to nějak podezřele. Brzdím předem, aniž bych byl ještě rozjetej. No, tak jako projel jsem to hezky, ale tohle bylo moc pomalu zase už. Odsaď pocaď s tou pomalostí, jo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, abych to skoro měl. Jedna sekunda. No tak tady je největší problém dojet do cíle, no. Vůbec. A ne, to je správný čas, i to bych měl. Bych někde nejel úplně tak blbě, nehodil dvakrát skoro hodiny, tak to mám, to je úplně jednoduchý. Ne, rychle, nespěchat. Nespěchat. Pomalu, ale nehodit ty dvoje polohodiny. Tohle bylo dokonce bezkontaktně. Někdo by řekl profesionálně. No a tím to jde. Neskoušej na mě ty hodiny. Viděl jsem to na těch jeho světlech. Ale ještě to neskoušel, ale viděl jsem to tam. Tak, musím přibrzdit, protože jsem moc dobrý a jdu moc rychle. Musím trefit, což není úplně... No to vypadá jednoduše, ale... Úplně jednoduchý to není. Normálním autem by to bylo jednoduchý. Jako, myslím, reálným autem. Ale tímhle... Tak a tam, jak potom budu brzdit, tak tam musím mít tu správnou rychlost, abych nebyl tak pomalej a to už by stačilo potom. A nebo teďka jedu ale líp než předtím, takže možná můžu klidně stejně pomalu to projet a bude to v pohodě. Tak to vždycky zapíchnu. Už to mělo náběh na hodiny, ale menší než minulé. Tady bude brzda. Jsem zabrzdil moc, ještě jsem to tady narval do toho. Takže všechny náskoky, co jsem měl, jsem tady zkazil. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct a je to tam. Parchanti si mysleli, že na mě vyzrajou. A je to. Nevyzrajou. Rychle pryč odsáď. A teď se podívám, co to je ta finální. Doufám, že to nebude na 10 kol. Ale nějaký šílený čas. Final test. IA klas. Bude jezdit s oslama, ne? Loading.
Minuta 59, tak co to má znamenat? To říká si to sam... Počkej, Grand Valley pospátku. Tak nějaký zatáčky, se kterými nejsem úplně se obeznámen. Ale to znám, všechny tratě pospátku. Takže to je jako jenom... Jestli je to na jedno kolo, tak je to jenom, že jedu pospátku, jo. Tu trať. To je na jedno kolo? To je malý čas? Tak to nebude problém, ne? Zas takovej. Pískovna sice tam je, ale... Tam je pískovna. A tohle je lepší auto. Na brždění a na všechno. Ale jelikož mám už odježděný všechny závody, tak tady to už mám trošku natrénovaný. I ty cesty pospátku. Uvidíme, jak to bude vypadat. Což neznamená, že to bude úplně jednoduchý, což asi těžko, když je to jako finální. Ale jestli oni si jako myslí, že je to finální kvůli tomu, že je to pospátku, tak to na mě nevyzrajou. Tady ta blbá zatáčka, který jsem se vždycky bál, když jsem jezdil sem. Bude asi blbá stejně, i když jedu tam. Tohle bude smrtelný. No to přežiju. No a zrak. Zase bych chtěl aspoň dojet. Jakkoliv. Ale zase se nechci úplně plazit. Jako tak nějak normálně. Pískovna, ale to je ta jiná. To je ta předpískovna. Ještě v pohodě, do té se nedá pořádně rozjet. No, tady bude ta pravá. Jsem nemusel ani používat svoji taktiku. To sedí dobře, tohleto auto, když s ním moc nemávám. Jenže jsem dojel 2-3. No, takže... Takže... Čtyři sekundy pozdě. No, tak to taky nebude sranda. Tak uvidím, kde to můžu zlepšit. No, tady asi všude. To bude taky chvíli trvat, než to všechno obkroužím. Vychytám každou zatáčku trošku. Aspoň kde, aspoň budu vědět, co a jak trošku. Musím zjistit, kde se musí brzdit a kde stačí. Tak tady se musí brzdit, anebo líp nadjet, anebo dřív pustit plyn. Teda, jestli to ještě dneska zvládnu. Tohle vypadá na dlouhou tráť. No, ale já neumím projet ani tu první zatáčku. Sice jako trať znám, ale jak ji správně projet, to bude horší. No, tak tohle to nejde. Aspoň si tady trošku natrénuju ten tu trasu dál, když ještě žiju. Jsem čekal, že mě diskvalifikujou. Tak, na mostě 42. Uvidíme, jestli dojedu. Tady je ta nebezpečná, kde mě to málem vyhodilo úplně pryč, takže mě to teďka vyhodí úplně pryč, jo. Takže z téhle strany na tohle musím dát extra bacha a hrozně moc brzdit. A to bych se aspoň mohl naučit tu první zatáčku tady.
mi to vyjde teď. Přibrzdím. Projedu smykem, pustím plyn, dobrý. No, tak to je takový, jako, že to přežiju, ale ne, že jsem to vychytal. No, tady jsem zase nevychytal vůbec zatáčku. Sice jsem zatáčel do druhé strany, zkoušel jsem moji taktiku levá, pravá brzdit. Nějak to nezareagovalo vůbec. Tentokrát. Ale extra mě to nespomalilo, takže... Čas na mostě 42, úplně stejný jako minule. No a tady musím brzdit, tady za tím mostem. A já bych řekl, že i dřív. Zase moc. Ale tady jsem takovou vteřinu, možná dvě nabral oproti minulé. A tady ztratím všechno. Taková nenápadná zatáčka. Na tom mostě, abych měl aspoň 41, to by mě stačilo. Tím to nevypadá teda po první zatáčce. No, teď mě to nerozhodilo, ale stejně jsem v báně a ještě hodím hodiny. Já se musím soustředit na to, aby mě to nerozhodilo a pak nekoukám na cestu. Tak oni asi věděli, proč jsem dávají tuhle mapu. Nebo trať. Mně přišla jako normálka. Ale asi to bude těžší i pro ty, kteří ji znají. A to je blbost, to mě chtějí namluvit jenom, já tomu věřím. Tohle se asi stejně rychle projet nedá, takže bych řekl, že tohle není úplně špatný průjezd, jako úplně nejlepší jaký ne, ale dá se to. Takže čas 41. Tady to asi nevylepším, tady na tom úseku. Jsem to narval do zdi, takže jsem nemusel brzdit tolik. A za to tady brzdit budu muset, ale musím vychytat ten správný okamžik. Moc brzo. Reklamy utratí. To odvádí pozornost. To by se mělo zakázat tohleto. Jako billboardy někde zase se zakázaly, že jo. U silnic. A tady je to dovolený. Ještě dělají reklamu pro mě, abych já si šel koupit ten mogul. Určitě půjdu. Jen co vylezu po závodu z auta, tak už si ho jdu koupit. Jsem blížím do cílové rovinky. Zvědavě, jestli bude čas aspoň o sekundu lepší. 55, 6, 7, 8, 9. 9, 9. 6, 5. Vždyť 59 stačí, takže sekundu jenom, jo. Necelou. Jsem to mohl mít, někde stačilo něco projet líp. Ale sekunda, ono je to dlouhý. Co jsem tam někde udělal, nějakou blbost? Jsem někde tady na začátku, že jo? Ne, tady jsem říkal, že to rychlejš neprojedu. U toho, k tomu mostu, tam byl mi 41, ať tady dělám, co tady dělám. Tady to asi nezvládám líp. No, takhle se to projíždět nemá, to je jasný. Toto víme, ale jako otázka je... Jo, tady bych to měl zlepšit. Otázka je, jako jestli se, když se to projede líp, jestli je to rychlejší, že někdy ne. A někdy dokonce...
Ale to většinou bývá u těch zkratek, když si to střihnu přes trávník při závodu, kde mě nemůžou diskvalifikovat, tak tam je jasný, že je to rychlejší, ale tady bohužel nemůžu. A tady ani žádná zkratka není. A teď jsem to pravil dobře. Jsem chtěl brzdit, tak hezky jsem to projel, já jsem zapomněl, že mám brzdit, do prčic. Nějak projet první zatáčku a pak brzdit. Brzdit tady. Ještě žiju. No, takhle by se to normálně projet, ale kdybych tam nedělal ty opičárny předtím. Ale ono je to taková mírná zatáčka, v zatáčce se brzdit nedá prostě. To hodí do škarpy, nebo do druhé škarpy. Tak je to s časem, no, jsem opožděnej o 2 sekundy. Už nemá cenu dojíždět, jo. Že bych tady našel nějaký speciální extra průjezd, který mi přidá extra čas. Skoro dobrý průjezd, až na to, že byl špatný. Takže tady ten začátek můžu vychytat. Nejhorší je ta druhá zatáčka. Tam to ubrzdit, to je. Nebo že bych udělal moji taktiku, že budu brzdit předtím a pak ještě přidám a pak teprve do zatáčky. Tady to nepůjde. Nic se nedá ubrzdit tohleto. To nejde prostě. A když pojedu pomalu, tak to rovnou to tam můžu naprat, jako jsem to tam naprával vždycky. Přece musí jít tohleto. To prosvištím, přes brzdu hodím smyka. Teď jsem to úplně perfektně, takhle jsem to ještě nikdy neprojel. No a tady. No, teď je to dobrý. Poprvé se mi povedlo, co jsem chtěl. Teď mám nejlepší začátek, jsem zvědavý na ten čas u mostu. Jestli bude 41, tak už mě opravdu klepne. 41, dokonce skoro víc bych řekl. No tak to nemá cenu, to tam mám naprat v plný rychlosti a klid. Taky ostrouhám a bude klid. Tam člověk snaží dělat rekordy a vůbec není odměněný. Jsem nevěřil tomu, že to hodí, že mě to hodí do škarpy tolik. Měl jsem tomu věřit. Mě to zase někde vyhodí, jo? Kde jsem to tady končíval? Jsem si nekončíval nikde. To je úplně blbej průjezd a přitom mi to tak šlo na začátku vůbec nic. Vůbec jsem čekal minus 1 sekunda minimálně. A proč? Je vidět, že nevím, lepší to tam prostě naprát a vymotat se z toho, než tam je se snažit dobrzdit nějak krásně. A projet to pomalinku. Bez kolize, 57, 58, 59, teď jsem tam měl být. No. Tak to ne. Žádný brždění. Naperu to tam. Hotovo. Tady asi jízda pomalu nepomáhá u finálního testu.
A přitom tuhle tu zatáčku jsem projel tak perfektně. Mám teď úplně blbě. Mám tady jedno, protože tady to stejně naperu. No, klidně takhle, podle mě, bude to úplně stejný. Nebo lepší. Jsem zvědavý u mostu. Jestli tam bude čistá 41. 40, 41. No, přijde mi to, že to je lepší než předtím. Jako furt 41, ale lepší. No, jsem čekal, že mě diskvalifikují. Už jsem viděl, jak to tam peru přímo tím rohem, ale... Už se nedalo nic dělat. To tady aspoň šlo projet nějak jako na hulváta taky, jenže já tam vidím smrt ve očích i tak. No, tohle je pěkně, to už umím. Po druhý se mi to povedlo, takže už to umím. No, tady se mi dokonce povedlo zabrzdit, protože jsem ku podivu jel rovně. No, takže jsem to projel dobře. Což znamená, že budu mít horší čas, jo. To už známe. 32, 40, hele, 40, teď jsem ušetřil sekundu. No tak teď zase nedojedu do cíle. Teď bych potřeboval dojet. Jako za starých časů. To měl asi moc velký smyk, ten mě přibrzdil moc. Dobrý, zatím se celkem daří, ještě to vidím nadějně, ale tuším, cítím v kostech, že vyletím někde do hlíny. To je první pískovna, ta nikdy nebyla problém, doufám, že mě nezradí. Trochu blbě i nájezd, ale nezradila. Pár zatáček mírnejch. Druhá pískovna, to musím dobře brzdit. Nezatáčet. Radši jsem vsadil na kvalitní brzdy. Sakra. Trošku jsem to vytočil moc. Do smyku. Vsadil jsem na kvalitní brzdy, tak jsem nepoužíval moji taktiku, ale radši jsem to nechal rovně, proto jsem to nesrovnával. A brzdil jsem bez zatáčení. 56, 57, 57 je to tam. Ještě dvě sekundy, no dobře, 1,5 sekundy mám navrch. Takže všechno mám na bronz. A je tady licence IA. International A. Exit. Uložit. A pak se akorát podívám ještě, co tam mám teda konečně za ty závody, které pojedu příště. Nejdřív si to uložím. Takže licence už mám všechny. Tak to by bylo. Tak dělej, sejvuj, vykrucaj. Honem, tak. Takže race. Pak tady máme, tady už je všechno, že jo? Není, aha. Tady mi zbývá ještě z Gran Turisma, z ligy. Real Racing Cars. Skutečný závodní vozy. Počkat, kolik že dostanu. První místo 20 000. Šampion 50 000, no to je prostě žebrota. Tam nechci. Se chci podívat tady na eventy. Všechno dojetý na zlato. Tady už to kulhá. A tady už to dokulhalo, to už je všechno. Takže jsou tady ještě 4. Plus ten jeden šampionát. Takže tady máme 300 kilometrů asi. 300 kilometrů, jo.
žádný restrikce na auto, takže jakýmkoliv autem. To mě zajímá, to bude zajímavý závod. Potom jsou tady vytuněné auta. To bude zlý. Kolik mi to vůbec? 100 litrů, hele, za první místo. A tady za těch 300 kilometrů asi taky. Tady není info. Za to mi nic nedá, jo. Tady 300 kilometrů pojedu si gumy až na rávky. A nic. No k tomu. Divný. Tady taky nic neříkají. No, takže tady máme zase nějaký vytrvalostní závod. Ale všechno v noci, tady v těch závodech, co se mi moc nelíbí zrovna. Tady ještě druhý v noci. No, ani mi tam neřeknou, co za to dostanu, sakra. Dostanu za to, doufám, vůbec něco. No, takže tohle bude příště, no. Dneska jsem konečně splnil licenci, aby mě tam vůbec pustili. Mohl bych se tam teda podívat, aspoň sem, když mi tady neříkají, co dostanu, jestli mi třeba tady. Aha. Tak to bych si musel vyměnit auto, tak to nic. Necháme na příště. Takže příště, a co já bych asi, čím bych začal? Nejvíc mě zajímá tady těch 300 kilometrů. Ale asi bych spíš dojel tamto v tom Gran Turismu, abych to tam měl komplet. Třeba se ukáže nějaký závěrečný video. A díky tomu bych ale poznal, jestli jsem to dohrál na reálném PlayStationu, protože to reálný video bych určitě, buď bych ho znal, anebo bych ho neznal. Jestli bych ho neznal, tak by bylo jasné, že jsem to neudělal. Tyhle ty licence mi přišly docela těžký, takže úplně si nevěřím, že jsem to tehdy udělal, ale kdo ví, možná jo. Tím videem závěrečným, který předpokládám, že by tam mohlo být, bych si to mohl potvrdit, ale ono tam možná ani vůbec žádný nebude, takže se zbytečně těším. A navíc to bude taky, nebude úplně jednoduchý, no. Ale nevím, co by tam chtěli dát ještě těžšího, když už ty závody tam, kde jsem měl maximálně vytuněný auta, nebo používal ty závodní speciály, tak co víc ještě bych měl mít, jo. To spíš podle mě jenom mi to odemklo, jako že můžu dělat tyhle závody, ale jako těžší už to asi být nemůže, podle mě. Doufám teda. Takže uvidíme příště, no. Jak to bude pokračovat.